poté, co dojde k opravě ze strany Karlovy, tam je plánovaná oprava ještě ze prostředku regionálního operačního programu a následně dojde k převedení té komunikace druhé třídy na komunikaci první třídy, tím pádem i stát ponese následně finanční prostředky na opravy a údržbu. A já si myslím, že s ohledem na prioritu a dostavbu jaderné elektrárny Temelín si to jak Jihočeský kraj, tak samozřejmě jednotlivé obce zaslouží a myslím si, že toto jednotlivé rozhodnutí budeme následně vlastně reflektovat na tom setkání s jednotlivými starosty, které proběhne.